Opět po roce je tu anketa Podcast roku. Pokud vás Vinohradská 12 baví, budeme rádi za váš hlas na stránkách podcastroku.cz. Díky, že jste s námi. Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Televize Markýza čelí střetu o zachování principů kritické a svobodné žurnalistiky. Přerušila vysílání dvou diskusních pořadů Michala Kovačiče. Slovensko právě teraz prežívá boj o urbanizaci našich televizí. Obvinování vlády z cenzury, boja proti demokracii a plíživé urbanizací médií je vrcholom nebezpečného závádzání. Poslanci parlamentu budou mít na stole viacero návrhů, které se týkají médií. RTVS je blíž k zrušení. Moderátor upozornil na nátlak, televize ho stáhla z obrazovky. Co se to děje v Markíze? Proč její zaměstnanci vstoupili do stávkové pohotovosti? A proč v ní jsou už i zaměstnanci veřejnoprávní RTVS? Na to všechno se zeptáme Ládinováka, našeho zpravodaje v Bratislavě. Dnes je pátek, 31. května. Ahoj Ládio, zdravím tě do Bratislavy. Ahoj, krásný den do Prahy. Pojďme se bavit o aktuální mediální situaci na Slovensku. Televize Markýza zrušila, řekněme, nejsledovanější politickou diskuzi na Slovensku jménem na tělo, pak taky na tělo plus vlastně jiný formát té samé diskuze a to poté, co moderátor obou dvou těch diskuzí Michal Kovačič v nedělním živém vysílání mluvil o tlaku ze strany mimo jiné vedení té televize. Pokusy o cenzuru v diskusích začaly hned začátkem roka a děnoděným tlakom krátko na to čelili i televize. Noviny. Taky varoval před urbanizací médií na Slovensku. Slovensko právě teraz prežívá boj o urbanizaci našich televizí. Na veřejnosti se debatuje o budoucnosti RTVS. Tento boj se ale v skutečnosti odehrává všade. Marký za cenzuru odmítá. Je to soukromé médium, to musíme samozřejmě říct a, a zdůraznit přesto, jak zdůvodňuje to, že takto sledovaný pořád, jehož moderátor mimochodem taky před pár dny dostal novinářskou cenu, končí. Já bych na tu tvoji otázku začal odpovídat, takže ten pořad ještě možná trochu víc představím. Na tělo je klasická nedělní politická debata postavená na moderátorovi a významných politických hostech. Michal Kovačiči moderuje od roku 2018 a ve sledovanosti soupeří s ostatními, ale je považovaná za nejsledovanější na Slovensku, dokáže k obrazovkám přilákat i vysoko přes půl milionu diváků. A právě v tomhle pořadu moderátor obvinil vedení televize z cenzury Kovačič si místo běžného, stručného rozloučení vzal slovo asi na minutu a minutu a půl. Řekl, že boj o podobu spravodajství v Markíze probíhá už celé měsíce, že čelí tlakům nejen od politiků, ale od vlastního vedení. Pokusy hmm. o cenzuru začaly prý hned začátkem roku. Televize Markýza to ve stanovisku odmítla, označila ta obvinění za neodůvodněná a nekorektní. Zdůraznila, že Markýza přináší vždy objektivní a nezávislé zpravodajství, redakce prý funguje ve standardním režimu, hlásí se k běžným editorským procesům, profesionalitě a etickým normám. Televize Kovačičově oznámila, že jeho pořady se tedy dál vysílat nebudou, vystavila mu stopku a poslala ho domů, protože prý zneužil vysílací čas pro prezentování vlastních názorů a měl tak porušit zákon i novinářský kodex a hrubě prý poškodil pověst stanice. Tím tedy vznikl tenhle veřejný spor mezi soukromou televizí a jejím moderátorem, spor o údajné zásahy do nezávislosti v nejsledovanější zpravodajské televizi na Slovensku. Citujeme úryvek z prohlášení Markýzy, které převzal slovenský deník N. Vzhledem ke skutečnostem k nímž došlo během vysílání poslední relace na tělo v neděli 26. května, ve které moderátor zneužil vysílací čas k prezentování osobních názorů v rozporu se zákonem o mediálních službách a etickým kodexem novináře, přistupujeme k okamžitému přerušení vysílání relací na tělo a na tělo plus. Markízu, slovenskou Markízu, vlastní česká PPF přes společnost CME. Slovenští novináři už si delší dobu, tak jak to sleduju, stěžují na zasahování do své práce. Současně se někteří zaměstnanci Markízy teď postavili za Michala Kovačiče v takovém společném prohlášení, které obletilo sociální sítě. Jak se k tomu, když jsi mluvil o Markíze, tak jak se k tomu staví PPF? Protože Znovu říkám, na jedné straně je nutné vnímat to, že to je soukromá televize, soukromá společnost. Na stranu druhou, zpravodajství prostě má svá pravidla i v těch soukromých rukách. To prostě není ne, kravín, chemička. Investiční skupina PPF do té situace příliš nezasahuje, ale poskytla českému rozhlasu stanovisko, ve kterém píše, cituji, součástí akvizice mediální společnosti CMI skupinou PPF byl a stále je závazek zachovat nezávislost zpravodajství jednotlivých stanic na majiteli. Konec citace. PPF tu komunikaci přenechává přímo Markíze, takže se k tomu příliš vyjadrovat nechce, ale čelí výzvám, aby zaujala postoj. Na majitelku paní Renatu Kelnerovou se obrátil například český výbor Mezinárodního tiskového institutu, což je globální novinářská instituce, která monitoruje právě nezávislost médií. A tento institut požádal PPF, aby v tom mimořádně důležitém střetu o principy kritické novinařiny zachovala prostor pro svobodnou žurnalistiku. Ano, je pravda, že Markíze je soukromá televize. A je to tedy něco jiného než třeba média veřejné služby, ale i pro soukromá média samozřejmě platí pravidla. Na Slovensku to ošetřuje mediální zákon, podle kterého musí být zpravodajství i publicistika nestrané, objektivní a představovat různé názory. A tedy i soukromý vysílatel musí dodržovat základní žurnalistické principy. Je to samozřejmě majitel, kdo nese za vysílání konečnou odpovědnost, ale veřejnost obvykle očekává, doufá, že ti majitelé si budou uvědomovat nějakou základní společenskou odpovědnost. A právě o ty hodnoty, jako je nezávislost, objektivita, teď bojují zaměstnanci Markízy. Informace, že se v Markíze něco děje, se totiž objevily už v únoru. To prohlášení Michala Kovačiče nebylo úplně šokující novinkou, kromě tedy té formy, kterou zvolil. Redakce tehdy už v únoru napsala vedení kritický dopis, kde upozorňovala na osm konkrétních zásahů do vysílání ve prospěch vlády Roberta Fica. Nový šéf zpravodajství Michal Kratochvíl tehdy údajně zastavil reportáž o autonehodě Andreje Danka, předsedy vládní slovenské národní strany. Chtěl prý cíleně poskytovat víc vysílacího prostoru koaličnímu kandidátovi na prezidenta Petru Pellegrinimu. Moderátor Kovačič teď také popisuje asi hodinový rozhovor se šéfem zpravodajství, který prý odmítal účast tehdejšího speciálního prokurátora Daniela Lipšice, protože prý v Praze je tento respondent vnímaný jako problematický, doslova prý jako červený hadr. Společnost CMI, pod kterou Marky zapatří, v návaznosti na ten dopis zaměstnanců podnikla šetření, vedla rozhovory s redaktory a došla k závěru, že vedení zpravodajství dbá na novinářské standardy, žurnalistickou etiku, objektivitu i nestranost. Jak jsi mluvil o tom rozhovoru se šéfem zpravodajství Markýzy ohledně toho interview s panem Lipšicem, tak si vzpomínám, že Kovačič potom snad pro týdenník Respekt, když o tom mluvil, tak vzpomínal, že mu měl šéf zpravodajství Markízy říct, že za ním nestojí v tomto případě a že ho budou všichni v Praze sledovat. Tak, přesně tak. Jak Mohla ale Markýza zaručit to, že dá prostor všem, když do třeba pořadu na tělo už delší dobu nechodili vládní politici. Premiér Robert Fico ze směru Markýzu jako takovou spolu s dalšími médii označil za médium nepřátelské. Já jsem si mimochodem teď všiml na sociálních sítích, toho, že slovenský deník N našel archivní asi 26 let staré video Roberta Fica, kde mu Markýza vůbec nevadila. My chápeme svobodu prejavu nielen jako šíření pozitivních a krásných informací. Jak se to vnímání proměnilo? Ta slova Roberta Fica z roku 1998 je myslím třeba chápat v kontextu tehdejší předvolební kampaně. Svoboda prejavu to je aj šírení kritických, někdy šokujících informací a na to je třeba Markízu, aby Markíza v plné míre realizovala takovou svobodu prejavu. Televize Markíza byla v době mečarismu protiváhou veřejnoprávních médií, které ovládal Vladimír Mečar, nevysílala na objednávku vládní moci. A v tu chvíli pár dní před volbami se ji pokusil ovládnout podnikatel Marian Kočner. Markýza zavolala o pomoc. Protesty na její podporu se konaly po celém Slovensku. Před budovou televize svobodnou novinařinu hájil nejen Fico, ale třeba i Mikuláš Zurinda. Myslím, že tam hrál v té době velkou roli dobový politický kontext. Robert Fico se ale jako politik značně proměnil a kritika médií se stala jedním z jeho nástrojů. Zejména přitvrdil v období po roce 2018, v té éře po vraždě novináře Jana Kuceka a Martiny Kušnírové, kdy byl tlakem ulice a zprostředkovaně i médií donucený vzdát se postu premiéra. On to pravděpodobně vnímá jako velkou křivdu a jednoduše už je to jiný Robert Fico než před budovou Markýzy v roce 1998. Tak já to teď udělám trochu složitější. Změny se totiž v posledních měsících v těch politických diskuzních pořadech na Slovensku odehrály, kromě Markýzy i na TA3, anebo na televizi Joj, tak šlo o podobné případy, nebo... Já bych řekl, že případ Markýzy je specifický, protože díky tomu odporu zaměstnanců o něm víme víc. Dodění v ostatních soukromých televizí příliš nevidíme. I oni se museli vypořádávat s tím vládním bojkotem. Například televize Joj zrušila svou politickou debatu na hraně. Moderátorka Jana krescanko dybáková mluvila o tom, že bylo velmi těžké získat hosty. Druhý velmi klíčový důvod byl, že jsme měli obrovský problém od volieb. Obsadiť reláciu. 80% celé energie šlo na to, aby sme výbavili nějakých hostí. Vytvářelo to na její relaci velký tlak. Ale taký bojkot, vyslovene taká ta nechuť chodit, alebo dokonce, dovolím si tvrdit, z některých stranických centrálů zákaz chodit pro některých hostí do relácie, tak toto je naozaj jeden z kľúčových důvodů. A ona sama následně v televize asi po 20 letech úplně skončila. A právě odchody hlavních tváří, moderátorů politických diskuzí, naznačují nějakou změnu i v těch dalších televizích. Z TA3 odešli Rastislav Iliev, Richard Dierer, ale nevíme, jaké byly ty konkrétní důvody. Co ty novináře spojuje, hmm. to je, že dělali klasickou kritickou žurnalistiku nebo dokonce na TA3 otevírali své relace kritickým shrnutím politického dění a čelili za to kritice vládních politiků, že prý nedělají novinářinu, ale spíš politický aktivismus. Oni byli v těch monolozích na úvod vždy jako velmi osobní, že? až takový komentátorští. Aj dní po atentáte sme svědkami statusov či videí, ktorými sa po niektorí snažia vytlcť politický kapitál a ešte nahnať body do eurovolie. No do dohnala aj taká obyčajná ľudská vlastnost, ako je závist, hlúposť a nenávisť. Ano, to byly na české poměry, bych řekl, poměrně odvážná vystoupení, která ale reagovala na ten slovenský kontext a na to, co se tady dělo a děje. Dovolte mi věnovat vám toto tričko. Dajte si ho někdy na seba, skúste si to vyskúšať, aké je to být v tejto spoločnosti terčom. Nie sú takéto prešlapy náhodou ukážkovým príkladom pokrytectva. V zahraničí sa za niektoré z nich bežne odstupuje z verejného života. Na Slovensku v krajine neobmedzených možností. Tu predsa všetci, ktorí sa to týka, opäť kandidujú v predčasných volbách. No a to dění v těch soukromých televizích, ať už je to Joj, Teatři, nebo právě Markýza, Kterou jsme to povídání dnešní otevřeli, jak to celé zapadá do toho širšího obrázku poměrně krušné mediální situace na Slovensku v posledních měsících, letech. Já bych obecně řekl, že teď tady panují obavy, že trojkoalice směru hlasu a SNS vytváří tlak na televize, těmi nástroji je právě ten bojkot relací, neúčast předních politiků, to je samozřejmě pro spravodajské televize problém z hlediska atraktivity vysílání i pro vyvažování názorů v těch pořadech. Dalším nástrojem má být údajně ekonomický tlak. Třeba právě skupina PPF má na Slovensku velké ekonomické zájmy, často získává veřejné zakázky od státu, například co co se týče dálničního mýta. A kritici tak poukazují, a objevilo se to například v otevřeném dopise kulturních osobností, že vláda může toto využít a tlačit na majitele televizí s tím, že o podobné biznisové příležitosti přijdou, pokud zpravodajství nenajde směřlivější tón vůči vládě. Takže asi v tomhle kontextu bych vnímal i to dění na televizi Markýza. Já jsem už zmiňoval to, že Robert Fico ze směru premiér označil několik slovenských médií za nepřátelské, kromě Markízy a teď mi pomož aktuality SK, tam byly Deník Sme, Deník N slovenský. A Deník N. Ty vztahy mezi novináři a vlastníky a politiky jsou jako velmi napjaté, ostré. Jak to vnímat, když to z českého kontextu sice třeba známe, ale ne tak vyhroceně jako na Slovensku? Vztahy k vlastníkům komentovat nemohu, to není něco, co by bylo veřejně vidět, ale co se týče politiků a novinářů, tak atmosféra je značně napjatá už od útoku na premiéra Roberta Fica 15. května. Vládní politici pokračují v osočování médií, snaží se vykreslit narrativ, podle kterého novináři dlouhodobě štvali proti Ficovi, šířili nenávist a nesou tak minimálně část viny. Já jsem zaznamenal mnohé novináře, kteří se vrátili třeba ke svým starším článkům a skutečně hledali, jestli nevolili příliš ostrý jazyk, příliš expresivní výrazy, ale podle vicepremiera Roberta Kalňáka se novináři odmítají podívat do zrcadla a dál vystupují jako političtí aktivisté. Já to vnímám jako souboj dvou vizí toho, jak má žurnalistika vypadat. Hmm. Slovenští novináři chtějí hájit standardní roli médií, která kontrolují výkon moci, upozorňují na selhání a vedou veřejnou diskuzi a skrz svou práci se snaží dobrat nějaké objektivní pravdy. Vládní politici ale zdá se dávají přednost novinářům, kteří budou přenášet k občanům jejich prohlášení kteří budou tak nějak zesilovat to, co oni sami říkají. Chtějí vyváženost, kde každá ze stran dostane čas mluvit, ale už tolik nestojí o konfrontaci s fakty. Nepochybně tady probíhá souboj o to, jak bude novinářina na Slovensku v příštích letech vypadat. Hmm. O tom zesilování tweetů a, a videí mluvil mimochodem teď taky Václav Moravec v rozhovoru tuším pro deník N, pro slovenský deník. Že takto si to asi politici představují. Skoro to zní, tak jak o tom mluví, že novináři se snaží projít nějakou sebereflexí, byť mají ten úkol jednoznačný a jasný, ale u těch politiků ta vyhrocená retorika prostě pokračuje. Já si nedovolím úplně zobecňovat v těchto otázkách. Předpokládám, že mnozí politici a mnozí novináři prochází nějakou sebereflexí a určitě jsou tady i na obou dvou stranách tohoto sporu. Řekněme, mnozí jednotlivci lidé, kteří jsou přesvědčeni o té své pravdě. A a pokračují v tom, jakým způsobem fungovali před atentátem, ale zaznamenal jsem snahu jak novinářů, tak možná i některých politiků trošku zreflektovat to, jakým jazykem třeba mluvili na veřejnosti a jestli to nepřispívalo k tomu vzájemnému burcování nenávisti a prohlubování příkopu. Mm, mm. Ono to je to skutečně asi velmi složité a nepředstavitelné pro nás žít v prostředí, kde ten nátlak politický je na denní bázi a to jsme se ještě nebavili a teď se teprve dostáváme k boji o veřejnoprávní RTVS. Ona už RTVS z minulosti přišla o poplatky, je financovaná už ze státního rozpočtu, do toho parlamentem před týdnem, před několika dny prošel v prvním čtení ten nový zákon, který Slovenská opozice označuje za snahu o ovládnutí toho média vládou. Jaké změny teď tedy RTVS? Čekají. Kromě toho, že změní název, ne? Pokud koalice dosáhne svého a v parlamentu schválí ty změny, tak RTVS zanikne. Tím skončí její vedení, včetně generálního ředitele. A na tom současném půdorysu telerozhlasu vznikne nová instituce s názvem STVR, která si minimálně ze začátku ponechá své zaměstnance. Ti by měli přejít do té nové instituce od moderátorů po kameramany. Ministerstvo kultury to celé vysvětluje tím, že při RTVS nenaplnila svou roli neposkytovala objektivní, vyvážené a nestrané zpravodajství a byla ekonomicky neudržitelná. Cílem teď je vybudovat rozhlas a televizi veřejné služby, která nebude upřednostňovat jeden politický proud. Opozice, novináři, odborníci, mezinárodní instituce i zaměstnavatele RTVS jsou ale hlasitě kritičtí, mají obavu, že jde o politické ovládnutí média veřejné služby, jak už si říkal, a to právě skrz výměnu těch manažerských špiček. Ostatně Andrej Danko z SNS prohlásil, že on o veřejnoprávní televize a rozhlas nestojí, on chce média státní a právě jeho strana, jeho slovenská národní strana, řídí Ministerstvo kultury. Zaměstnanci v RTVS tak vytvořili stávkový výbor a jsou ve stávkové pohotovosti, čekají, co se bude s tím zákonem, který teď tedy čeká na druhé čtení v parlamentu a mělo by na něj dojít v červnu, co se s ním stane dál. A ty, když jsi mluvil o Andreji Dankovi, tak vzpomínáš si, jak po atentátu na Roberta Fica byl velmi ostrý v té své retorice, kdy samozřejmě vinil nejenom opozici, ale i média za to, co se stalo a říkal, že přijdou nějaké větší, razantnější změny, tak už to nabírá nějakých konkrétnějších obrysů. Andrej Danko dokonce sliboval velmi tvrdé zákony. SNS zatím představila novelu Infozákona, to je zákon o svobodném přístupu k informacím, ten v Česku známe pod tím označením 106, 106. Podle SNS má snížit vytížení úřadů, ta novela, úřadů, které jsou prý často šikanované žádostmi o informace. Za některé žádosti se tedy nově bude platit. Kritici ale varují, že menší redakce, neziskové organizace anebo i aktivní občané si to nebudou moc dovolit nebo si žádost kvůli financím jednoduše rozmyslí a odhalování různých kaus tak bude složitější. Pak je tu další myšlenka SNS, která už je také předložená do Slovenské národní rady a to je takzvané právo na ochranu. Politici i všichni ostatní by měli mít větší ochranu, pokud o nich média napíší něco nepravdivého nebo jim poškodí pověst což ta ochrana už funguje teď, ale médiím by nově mělo po případném rozhodnutí soudu hrozit i finanční postih, vysoká pokuta, pokud odmítnou ten zveřejněný text opravit. SNS je přesvědčená, že média politiky zesměšňují. Andrej Danko kvůli tomu útočil i na satirickou stránku Zomry, že prý ve svém humoru na sociálních sítích není vyvážená a nestrefuje se do všech stejně. SNS to nese velmi stěžka a proto chce, aby média nemohly o nikom lhát nebo štvát a chce to pojistit právě ještě tím novým zákonem a také připravuje další zásahy. Časem by měl vzniknout nový mediální regulační úřad, to ale přijde nejspíš až na podzim, tam ty podrobnosti ještě neznáme. K té satirické stránce Zomry jenom připomeňme, že ta nemá její název žádnou souvislost s tím atentátem na Roberta Fica, ona vznikla už dávno předtím. Láďo, na Slovensku se demonstrovalo proti těm změnám FRTVS v minulých měsících. Budou ty demonstrace pokračovat teď? Ty protesty pro tuto chvíli po atentátu utichly. Opoziční progresivní Slovensko odmítlo pořádat další v rámci toho usměřování, ale také kvůli bezpečnosti. Do budoucna to lídr strany Michal Šimečka nevyloučil. Progresivci chtějí prý využívat všechny nástroje opoziční politiky, ale proti nové legislativě budou nejspíš upřednostňovat například podání na ústavní soud. Já si osobně neumím představit úplně, že by se vrátily ty masové protesty, kterých jsme byli svědkem posledního půl roku. Možná se budou znovu organizovat nějak nějaké menší symbolické akce. Myslím, že ta atmosféra, ta společenská atmosféra teď úplně nenahrává nějakým dalším větším schromážděním. A ty jsi říkal, že v RTVS jsou ve stávkové pohotovosti. Vět? Ano, je to tak tak teď už jsou ve stávkové pohotovosti i v Markíze. Přesně tak. Redaktoři v Markíze jsou očivně odhodlaní v tom souboji pokračovat. Na stranu moderátora Michala Kovačiče se totiž přidalo víc než 120 zaměstnanců a spolupracovníků. To je pro představu téměř celá bratislavská redakce Markízy a celkově to odpovídá zhruba jedné čtvrtině všech zaměstnanců a externistů. Původně žádali, aby relace na tělo zůstala, aby se po letní pauze vrátila v dosavadním formátu a Kovačič, aby v ní mohl dál svobodně pracovat. Markýza ale odmítla ustoupit tomu ultimátu a podle informací deníku SME a slovenského deníku N dokonce teď vstupy do studií údajně hlídají zaměstnanci bezpečnostní agentury, aby zabránili nějakému dalšímu neplánovanému vysílání ze strany zaměstnanců. Ti zaměstnanci, kteří jsou odborech, tedy vstupují do stávkové pohotovosti a přišli s dalším ultimátem. Chtějí, aby se vedení do pěti dnů písemně zavázalo, že za prvé bude politickému dění ve spravodajství věnovaná dostatečná pozornost, že politika nebude úmyslně upozaďovaná. Za druhé chtějí odvedení závazek, že budou moct nadále klást i kritické otázky. A třetím požadavkem je, že ve spravodajství nebude docházet k nestandardním zásahům do obsahu reportáží, které už jsou připravené na odvysílání. Zaměstnanci také ve čtvrtek přišli do televize v černém oblečení a zopakovali tak protest, který se nedávno odehrál ve veřejnoprávní RTVS, která, jak už jsme tedy říkali, je také ve stávkové pohotovosti. Tak jo, tak moc krát díky, Láďo, že jsme o tom mohli společně mluvit. Děkuji a přeji hezký den do Česka. Tohle už je všechno z Vinohradské 12 zpravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Ládou novákem naším bratislavským zpravodajem probrali jsme spolu aktuální mediální situaci na Slovensku. Jedna dobrá zpráva na závěr. Nedávno jsme vyprávěli příběh Míši s velmi vzácným onemocněním AADC, která odjela do Spojených států na genovou terapii. Stejně jako Martínek, i ona už má operaci za sebou. Brzy začne s rehabilitacemi. Víc si o tom můžete přečíst na našem serveru i CZ. Naslyšenou v pondělí.